Chceš si dobře vybrat, co studovat na vysoké škole? Kdo ti poradí líp než my, současní studenti? My, ambasadoři studijních programů, jsme tady pro tebe. Takže ať už máš jakýkoliv dotaz ohledně naší zkušeností se studiem, my ti poradíme. Rozhodnutí bude na tebe, no my ti s tím můžeme pomoct. Tak nám zavolej, anebo napiš. Jsme tu pro tebe a těšíme se.